život šel dál. 19. srpna 1932 navštívil Zlín náš slavný rodák Antonín Čermák. S rodiči se jako malý chlapec vystěhoval do Spojených států a z chudých poměrů se tam vypracoval na podnikatele a politika. Rok před touto návštěvou staré vlasti byl zvolen majorem, čili starostou Čikev. Obovnickou továrnou ho provázel nástupce Tomáše Bati, jeho nevlastní bratr Jan Antonín. Starosta Čermák, doprovázený snachou a vnučkou, byl už předtím v Praze, Plzni a Bratislavě. V Baťových závodech se hlavně zajímal o sociální poměry zaměstnanců. Tady právě s novým šéfem sledují odchod dělnictva na oběd. Pak šli také na oběd, na který je do své vily pozvala paní Marie Baťová, vdova po Tomáši Baťově. Filmaře asi nepozvali. Ten menší pán s motýlkem je tehdejší ředitel továren Hugo Vavrečka. Odpoledne navštívil Antonín Čermák zlínskou radnici. Přijal ho nový starosta a zároveň generální ředitel Baťových závodů Dominik Čipena. Major Antonín Čermák opouští Zlín a bohužel za pár měsíců opustí i tento svět.